Pošli mu to tam, že se z něj stal reakční kanál. Jestli to bude nějaká sračka, ty vole, vojste, ty vole. A já tady zažiju nějaký hejty, ty vole. Mám moc lidí v tom chatu. Bylo docela lucky, že si tě všimnul. Z Kondeo se stal reakční kanál, s tím si u mě tedy hodně klesnul Konde. Víš než 1000 slov? Dneska tady máme další. Ty jsi ho rozesmál, Davide. Boldehe, když se ti ten nelíbí, tak odejdi. Já nejsem reakční kanál, ale jedu Kondeton a občas jsem rád, že si můžu odfrknout a můžeme se na něco podívat. Takže jestli se ti ten nelíbí, napiš mi tady teď do dalšího řádku. Napiš, nelíbí se mi tady, napiš to. Nelíbí se mi tady. Napiš to ještě jednou. Ještě jednou, prosím. Boldehe, Ještě tak agresivní. Nelíbí se mi tady. Já jsem rád, že můžu chvíli nehrát hry, že můžu chvíli chillovat, protože jedu 24 hodin denně. Napiš je, máš na to minutu. No napiš to. Napiš to ještě jednou, že jsem klesnul. Máš na to 50 vteřin. Napiš, nelíbí se mi tady klesnul, potom co jsem ti to vysvětlil. Napiš to ještě jednou, máš 40 vteřin. No dělej, napiš to. Napsal si, že jsem klesnul. Napsal si, že jsem klesnul, já nejsem reakční kanál. 30 vteřin máš. No už máš jenom 20 vteřin. Určitě víš, co máš napsat. Už máš jenom 10 vteřin. Víš, co máš napsat po tom, co jsi napsal? Ty tady totiž nemusíš být. No dělej, napiš to. Víš, co máš napsat? Jo, ty nevíš. Ty mlčíš. Jako sorry. Napsat, to jsem nevěděl a to on neudělal. No hate, just say. Jo? Prosím vás, abyste všichni věděli, tohle není reakční kanál. Jenom já si u toho teďkon, v té situaci, v jaký jsem teď, neskutečně oddychnu, ty vole.